kapitola 10, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání, Napíš větší, menší, rovná se. Takže my máme porovnávat číslo 5 s číslem 10. My jsme si ukazovali, že k tomu můžeme použít dopočítadlo. tak to zkusíme. Vemu číslo 5 a jdu porovnávat s desítkou. Ano, to se mě tam vejde dovnitř. A nebo obráceně, vemu desítku, zakréje mi pětku. Tak, to je jasný důkaz toho, že 5 je menší než 10. Mám porovnat dál jedničku se sedmičkou. Také jsme si ukazovali, že k tomu můžeme využít číselnou osu. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedničku porovnám se sedmičkou. Všechno, co je více vpravo od nuly, je větší. Nebo co je méně vpravo od nuly, tak je menší. Čili 1 je menší než 7. Tak, Musí jinou barvu. Porovnám 10 s devítkou. 10. 9. 10 je víc vpravo. 10 je větší než 9. Vemu si další barvu. 6, 7. 6, 7. Sedmička je víc doprava. 6 je menší než 7. A ještě jedno. 7 porovnám s devítkou. Takže 7, tady 9. 9 je víc vpravo. 7 je menší než 9. Dokázali byste porovnávat i na číselné ose? Já si myslím, že ano.